Lásko, miláčku, mě je zle, to je strašný. Jo, já vím, miláčku, to už jsem slyšela milionkrát, ale prosím tě, aby si všechno pamatoval. Snídaní máš v lednici, jo, oběd v kuchařce na straně 69 a večeři tu už nějak jako splaším, až přijdu. A prostě, když jsi doma, tak ještě odvez děti na kroužky. Jo, Kubíčka na fotbal a Anešku na balet. Nezapomeň, jo? A jo, a léky máš v lékárničce, jo? Tak ahoj, broučku, a drž se. No co? Miláčku, jak ti je? Ukaž mě to, no, máš 37,1. Je ti špatně? Počkej, teď dám nějaký ovoce a čokoládku. Černý. A papej pořádně. Čajíček, a jaký bys si spřál? Černý. Černý ne, rozhodný zázvorovej. A pustíme ti nějakou, nechci nějakýho animáka. A donesu ti plišáka, aby ti tady nebylo smutno, jo? Já jsem velký. Já už musím do práce, no to nevadí, ale jsi děsně nemocnej. Neboj, to bude dobrý, jo? Mm-hmm. Já půjdu do práce, zvládneš to tady? Máme něco k jídlu. Nebo víš co, já nikam nepůjdu, já budu tady u tebe tě držet za ruku, jo? Ty jsi moje zlatíčko, děkuji. Tak, spinkej, odpočívej, bude ti líp. No, kuckáš.